lidi, vítejte u dalšího let's playe od tady Cherryho Cikana. Čau. Takže trošku jsme nic neudělali, čekali jsme na vás, takže Já jsem si natěžil trošičku písečku, jo, ale ve skutečnosti... Takže máme nový skin, ale ve skutečnosti Cikan nejsem, mně se jen ten skin líbil. Takže jsme v jiném světě měli hodně železa, tak jsem si to prodal. je to takový srandovní, no, Cikan, co kráde železa prostě. Dneska půjdeme těžit. Dneska si ukážeme za prvý, jak se dělá sklo, který je průhledný. Kráva. Za druhý, jak si udělat ošacení. A za třetí, jak si zrychlit kopání dřeva nebo písku, z kterého se dělá sklo, nebo z hlíny. Kravička, musím jí zabít. Je to sice trochu kruté, ale jinak získat prostě v přírodě jídlo nejde. Z krávy taky dostanete kůži a z kůže se vyrábí oblečení kožený. Sice vás moc neochrání, ale je to takový spíš pro parád. Já jsem nedostal žádnou kůži, jo. Ale máš stejky, tak se nažij. No, to je nejlepší na té krávě. Ale další. Jo, nečiště máme. Takže to už necháme být, jdem těžit. dneska si taky ukážeme trošku něco o podzemku. Jo, to by mi neobjevilo maso. To by mi neobjevilo jídlo. Jasně. Takže podzemí se můžou objevit jeskyně. Hele, Dýně, podívej, tam Dýně. podzemí se taky můžou objevit jeskyně, v kterých se můžou skrývat moby, který vám ubližují. Jako třeba zombík. Skeleton, který po vás střílí lukem a tak dále. Tohle je Dýně. Celkem potřebná. Můžete si... A taky ne. Hej, neříkej to. Já to udělám. Ať je prdel, tak vám to neřek. Můžete si jít na hlavu a vypadat jako Cikan černý. Cikan. A přepni si pohled. Cikan. A teď se koukejte, lidičky. Tada toto. Fail. Ultra, co? Jak si tohle? Ale taky si z ní můžete udělat sněhuláka. To je moje. Ale taky koláč, který vám dodá skoro všechny srdíčka. Masíčka. A masíčka. Kde je to jeskyně? Já jsem ty tady někde viděl. Teď už se vydáme rovnou do dolů. Tady žádný nejsou, když jsem je tady viděl. Možná, kdyby si sundal tu čepičku, tak vidíš Ne, líp. mně se líbí. Vypadá, že zombinic. No a co? Tak takhle to vypadá líp. Vypadá, no. Je to hezčí. No nebo ne, nebudem blbnout. Takže čepičku si hezky sundáme a jdeme dolů. Ahoj. Hlavně do něj nekopej. No. Když kopnete do vlka, tak zvolá svoji smečku a začnou vás všichni dohromady kousat. Mám do ní kopnout, abyste to viděli? No, nemusíš radši, hele. Chci najít tu jeskyni. Já myslím, že brzo ta zkušenost přijde. Já jsem ji tady viděl. No, tak si vykopej rukou hlínu a pak pokračuj kropáčem. Tak jo. Si potřebuji stejně jenom stouny. Dostáváme se ke kamenu, nebo také stounu. Když je rozbijete, dostanete kamennou suť, která se dá ovšem přepálit znovu v kámen. Ale spíše důležitější ta suť. Dá se z ní vyrábět zbraně, chrupáče, vlastně všechno, co se z ní dá vyrábět. Ty všechny potřeby, které jsou ve dřevě, ze dřeva se dají vyrobit i z téhle kamenné suti. Taky se z ní dělá pec, který, promiňte, zlak, pec, v který se vypaluje písek na sklo.
stačí. Tady budeš jeskyně. No, máme přímo naproti baráku. Čau. Tak, dostavíme si barák, jestli máme ještě dřevo. Dej si tam dýni. Dej do ní torčku. To nejde. Přece víc jsme to zkoušeli. Tak, tohle je pec, který se vypaluje. No a já si hnedka vypálím sklo. Dolů dáte palivo a nahoru dáte to, co chcete vypálit. Nejde vypálit úplně všechno. Vypálím ještě ten meč, ten už je slabý. Ale můžete zapálit nějaký věci, které už, dřevěný, který už nepotřebujete. Tak, a teď to. Promiňte, jestli je to blbě vidět. Písek nahoru a meč dolů. Moc dlouho ti to hořet nebude. Ne, nehoří to. Tak zatopíme plenkama. Jsi moc rozbitej. Tak. Jestli je to blbě vidět, tak za to se omlouvám. Už to jede. Zatím nemáme, natáčíme jenom na telefon zatím. Takže... Je to takový nekvalitní, protože nenatáčíme přes ten systém. Já si jdu nastěžit nějaké stromečky. Jo, dostavíme si barák. Pokud byste chtěli víc a nějaký, jako třeba... Nový hry. Ne, takhle jsem to nemyslel. Třeba jako Myslel jsem třeba víc zvířat nebo tak si do Minecraftu můžete stáhnout jakékoliv módy. Třeba můžu natáčet i to Peggle nebo tak nějak ty hry. Tak si můžete říct o to. Jo, samozřejmě. Kdybyste třeba nevěděli něco, vy, který začínáte v tom Minecraftu, tak klidně pište do komentářů otázky. Pište, jestli se líbí, nelíbí, jestli je to dobrý, jestli je to moc chabý. Však ono se to rozjede, nebojte. Hej, ale možná bychom mohli postavit tu bránu do Endu. Jestli se to povede. Cože? Mohli bychom ji mít? Jo, jako na tom let's play, jo. No. To nejde postavit do Endu. No, že bychom ji našli. Jo. Možná, že i v tomhle let's play později časem, protože nejsme bráchové, jsem tady jenom jako na návštěvě u kamaráda, takže nebude to furt, ale další bude třeba i za půl roku. Jo, tak a my už budeme asi muset končit. Takže musíme končit. No. Takže ještě vám ukážeme jednu malou věc. Já chci udělat střechu. Ale střechu. Jo, musí být vysoká, tak abyste se do ní vešli. No, třeba jako teď. Nemusíte se takhle krčit. Tam to v rohu vidíte. Tak ještě vám ukážeme jednu malou věc. Po ránu hnedka. Já nemůžu ven. Ten crafting je tady blbě. Toho tam nechci. Nebude tady. Ten bude tady. Zase to bude lepší. Jsou zaplý moby. Co? Pokud máte strach, že by vás něco zabilo, můžete si v nastavení vypnout i příšery. Tady asi žádné nejsou. Asi je to vypnutý, hele. No, ovce můžou mít různé barvy. Hele, tak asi končíme. Tak. Čau, ahoj. Nashledanou. Přední pohled. Počkej. Ahoj. Tuc. No, ještě vám tady Černoch zatancuje. Čau. Čau.